Tak čau lidi, vítám vás u dalšího dílu ze série Creativer s Verčou. Ahoj, zdravím všechny kreativce a kreativkyně opět, tady je Verča. Opět. Stavitelka. No, už tady stavíme nějaký dom, takže... Jaký dom? Teď děláme dom. Dveře. Fireball nám dělá dveře. Řemeslník. Řemeslník Fireball. Dveře. Za chvíli zas noc. Hezký, viď? Tak, no. Ježíš, půjde se toho kraba. Tak potřebuji toto a toto. Hele, budou dveře. V bezpečí. No, tak aspoň takhle. Ježíš, ne, to jsem nechtěla. No, stavím tady takovou klasickou chajdu prostě, nic. Je, to je krásný, ty dveře. Ježíš, to je super. Ale já nevím, nic extra, by, nebylo no, by prostě. Lepší to, když by byly jakoby z druhé strany, očkej. Kus to. Jinak zjistila jsem podstatnou věc, podstatnou pro design. A to je to, že tady ty logy, ty dřeva, nejdou pokládat ze strany, tak jak to normálně jde v Minecraftu, ale jdou jenom takhle vlastně, takováhle pozice té textury. No. Takže je to trošku škoda, no, nevím. Hele, mám to dávat takhle ty okna, nebo jak? No, asi jo. Počkej, tak jo. Aha, dal jsem to nízko, že? Ale, je tady na ten. Že to je pěkný, jak je to osvětlený, že? Hm? Takový zlutoučky. Mně se tady otvírají ty nástroje. Mám tam zase dát teda to? To bílý dřevo? To bílý na to, no. Bílý na to dřevo. Tak, pětku. Než si člověk chvilku zvykne, jak se to tady ovládá, tak to chvilku trvá, no. Ale... Ale jde to, jako jde to, no. Ale jako jde to, no. Aha, já nemám ty kmeny, děravý. Máš tady někde, jo, tamhle jsou dole. A ukážu vám hned další novinku, co jsme si tady udělali. Udělali jsme si první teleport. On to totiž Fire minule nějak nepochopil, on si myslel, že něco jako, že bychom měli oddělené domy, ale já jsem myslela právě, že bychom měli strategicky jakoby teleporty, že jeden k našemu domu a druhý někam jako opravdu hodně daleko, když půjdeme někam zkoumat dál. Mm-hmm. Takže tak. Jo, hele, zkoušela jsi ten wood wall? Já jsem ještě vůbec nic neskoušela, já tady prostě stavím jako. Jo, aha. Já tady jenom stavím velice, zatím. Jsi velice neskušená. Počkej, tak já tady udělám nějaký wood wall. Jak to vypadá, by mě zajímalo. Stavím dům. Ten wood. To zajímavý názvy. Divně to vypadá. Každopádně. Tak no, potřebuji tady toto. Jinak měli by něco udělat s tím, když člověk vytěží kmeny, tak aby ty listy jakoby odumíraly, protože je to takový divný prostě, jak jo, ty tady zůstanou vzduchu, no. Ty kmeny jako. To je nějakou blbý, tu fyziku přidat, no, ale možná je to asi dobře, aby se to zase nelagovalo moc. Když já jsem si musela snížit detaily na úplně nejmenší to. Nejmenší detaily, protože se to prostě začalo sekat. Mm-hmm. Tak, hele, tamhle krafťák. Hovo. No, abych pravdu řekl, tak mám ještě 4 u sebe, jo, takže... Asi nebudu úplně nutný, ale... No, tak já zase to. Hele, já jsem vyrobil dveře a mě se tady otevřelo tolik materiálů, to je mazec. Fakt jo, tak já asi taky si budu muset vytvořit dveře to teda. To by se to neto, jo? To by se to neotvírá mm-hmm. jako mě, jo? No mám to. Tady stone door. Tak zkus ty kamenný dveře, jestli ti nejdou. Tak šup, hop. Stone chest udělám ještě. Vypadá to zvláštně, člověče. To je taková zvláštní grafika, tě, ty hoď tadyhle do té pravý truhly úplně to uhlí. Já udělám tu pec. Máš to tam? Mám ho tam, dobrý. Počkej. Počkej, ale jak to, že je tady tak strašně málo místa v těch čestkách? No, protože jsou dřevěný jenom. To je divný. Tak mám pec, dám mi do prostředka.
Tak, já si tady udělám Wow. teda pořádek a jdu dělat to, co si řekl, bych dělala. Udělej to, co jsem ti řekl, nebo se neznám. Adobe Bricks? Fakt? Zmut? Teď by mě docela zajímalo, co se všechno dá dělat v té peci, jo. Ne. Tam je nejhorší, že já prostě musím... Wow, co tady děláš? No. Já musím zase vzít úplně všechny věci, které tady jsou. Abych zjistil, co se z čeho dělá. Že jinak to asi nezjistím, jako no. Ale v peci podle mě... Ale dobrý, pobral jsem úplně všechno, co tady je. Jo, v peci se určitě dělá... No, jasně, sklo. Z medu se dělá ten melted wax. A briky. Mm-hmm. Tak si udělám nějaký sklo, no. Uvidím, jak bude vypadat, ne? Jo, stejně asi můžeš. Písek na nic jiného nepotřebujeme. Ale jak se na to položila ty kmeny, tak to zase stmavlo, ty okýnka. Jo. To. Uvidíme, třeba to nahradíme oknama, viď? Uvidíme, jak budou vypadat. Tak. Neměl by se nám tady někdo dostat. Ještě teda tady je jedna díra. Tak to musím zalepit. Jedna díra, dvě díry, tři díry. Ale... Jo, tak. Tak. To sklo vypadá divně. Vidíš to? Nevypadá vůbec. Co? Vypadá náhodou dobře. A mám to tam nechat teda? Jo, teď je to krásně vidět proti tady tomu. Ježiši prase! Jak se sem dostalo, jako no, mi vysvětli? Protože jsem tam odkopal, že jo? No. Tak to je jasný, no. Prase jedno. Nemitý. Nemitý. Tak, tohle to sem dám. Tak, tady už bude další sklo. Dobře, tak já si teda jdu dělat ty věci. Prosím nějaký, tě, jo? Zkus, no, jasně, ale zkus to, zkus zjistit, z čeho uděláme teda střechu. Co jsi udělal, aby si měl ty dveře? Jo, tady mám ty dveře, takže já potřebuju wood slab, wood rod a stone rod, jo? Stone rod. Stone rod, jo? Tak dobrý, tak já ti to dám tady do té levý ty, jo? Takže co potřebuješ teda? Stone slab? Ne, wood slab nemám. Stone rod a stone rod. Ano. Tohle ty tři by mě to jo. Měly být. Jo. To je škoda, že to nejde dávat po jednom, ty jo. Nejde, no. No. Tak. Možná, že to jde třeba nějakou klávesou Craft. O. Nech mě. Udělám jednu čestku teda. Bože. Jsou snad jeden na půl bloku, ne? Tyhle ty blbečci. Udval. Udělám i wood wall, teda. A ten stone rod se dělá z čeho? Prosím tě, z normálního made kamene. Made in procesor. Jo. No, v procesoru, no. Já se jdu craftit nějaký tady kameny, víš. Jo, hele, tyjo, teď se mi otevřelo hodně věcí, čověče. Jo. Takový krásný chodníček, ježiš, ten musím mít. Dekor. Víš, jak je úžasný, tyjo. Úplně neuvěřitelný. A už nemám ten stone rod, takže si ho musím vyrobit zase. Dá se dělat ještě něco z toho skla? Nedá. Každopádně fosil, z toho asi nadělám kosti. Že na nic jiného to asi potřebovat nebudem. Počkej, z čeho děláš ten stone rod teda, protože mi to nějak nejde. Ze stone normálního. Ne, pojď, stone slab, jasně, stone slab potřebuješ něco. Jo, takhle. Tak ten mám. Tak, chop. Jo, ale prosím tě, vem si ty... No, dobrý, už mám. Jo. Pohodě. Ten levý je prázdný. Tak já to udělám. Takže super, takže jsme dva. Bych možná ten teleport dal úplně dovnitř, ne? No, ještě by to chtělo schody na střechu, víš? Podlahu by to chtělo jinou. Tu podlahu bych možná udělal z toho... Wood wall? Počkej, uvidíme, jak to bude vypadat. No, uvidíme, no. Jo, jinak, když máš něčeho moc, víš, že to můžeš strčit do koše. Jo, to vím, no. Jo. Takhle? Co? To je dobrý, dáš? Ne? Jo, člověče, to vypadá pěkně. Teďko nevím, jestli by nebyly teda lepší ty stone slaby. Ale jsme v dřevný chadě, takže bych to udělala takhle. Jo, aha, oni ty stone slaby. Mhm. Oni fungují jako půl podlahy jenom.
břeho. Jo, takhle. A oni se nedají se na sebe staknout jako v tom Minecraftu. Jako, no, jasně. Ani se nedají dát nahoru, jo? Nedají, no. Jezdí. Prostě padnou dolů. Tak, asi jdu dělat další. Jinak čím rychlejší, teda čím větší ten upgrade máte, tak tím vám víc vydrží a tím rychlejší vlastně to braní těch kostek je. Jako je to takový, já nevím, trošku nepatrný rozdíl, jo, ale ten rozdíl tam opravdu je, no. Máme teď ten stone a... Vzal jsem ti ty stone rody, jo, tady odsaď. Jo. Nevím, jestli jsi teda potřebovala úplně teďko, nebo... Jo, no, potřebovala, no, právě. Jo, tak dobrý, tak já ti je dám do truhličky. Já udělám asi tu stone truhlu, jak bude velká, no. Tak, prosím tě, dávám ti to doleva, jo. Máš tam 12 stone rodů, tak si je užij. A my budeme potřebovat teda ještě... Dobrý, v pohodě. Tak akorát vidím, jak se propadám pomalu. Hele, postel, oho! Jo! Mhm. Myslím, že... Takže si jako... uděláme svoji postel, no. Jo, a jak je to tady se spaním, tyjo? Já taky nevím, podle mě normálně se vyspí ty oba dva a normálně jeden. Asi zřejmě. To jo? Ale mazec, jak dlouho to trvá, tyjo. Z tý fosil udělat kost, to je masakr. Jako. Takže, tadyhle jsem teda dal ty stone rody. OK, my potřebujeme teda ještě udělat stone sleby. Taky budeme potřebovat hodně. Trošku buguje ten inventář. Tak. Takže na postel potřebujeme balík slámy, wood rod a stone rod. To jsem tady někde nechával, nebo to mám u sebe? No nemám to u sebe, že jo, samozřejmě. Ten stone rod? Jo, ten stone rody ty jsem dal do toho, ty jsem dal do truhličky, no, ale... Toho. Si ještě nějaký udělám do svého inventáře a ještě si udělám... potřebovat dřevěný ty. Chop. Chop. Počkej. Yeah. Jo, tohle jsem chtěl hlavně. Těch procesorů tady budeme potřebovat víc, protože podívej se, jak to trvá. Nejsou nějaký upgradey na to, tyjo? Možná jo, možná potom, víš. Někdy, časem. Tak můžu udělat další, mě to jedno. Procesor, forge... Já udělám ještě dva a je to. Tak v těch machines... Pak ještě white beacon je tady něco, bychom si mohli dělat. Počkej, sem dám ještě takhle dva a je to. Use the white beam to mark important landmarks. Aha, hele, waypointy! No ten beacon, no. No, to je hustý. Ty můžeme dělat waypointy. Waypointy. Abychom se tady vyznali taky v té mapě, že jo? Mhm. Tak, tadyhle jsem udělal tohle, tady jsou kosti, tady si dám další kosti, ať se dodělají. Tak super, ty dnešní noc přežíváme. No, dáme si sem postele někam, uvidíme, co to udělá v noci, no. No, hlavně už se zase rozednívá, takže... Takže to nezjistíme dneska, a to je takže to. Tak, naštěstí nepršelo, takže nám nenamoklo do baráku. Nenapršelo. Jsme smrděli jak namoklým cirkusu. No. To ty. Hele, ty jsi vzal ty, veď, no na nic. Mocha ne, uhni ne. Počkej. Super, tak. Tak, podlaha hotová. Můžu to tady pohodit. Vypadá to pěkně, škoda, že jsem musela snížit ty detaily u těch textur, no. O, tak to není takový rozdíl, si myslím, ne? No, jako nepatrnej, no. Je to takový míň. Míň HD, tak, no. Super, fosil už mám vyplejtovaný. Na co jsou ty kosti? To by mě docela zajímalo, jako. Já se zase musím něco pokraftit. Jo, beacon můžu vyrobit. Ty jo, aha, no to je potřeba koul, no tak toho zrovna moc nemáme, teda. Hele, můžu stone chestku, tak já ji udělám. Collect. Co se mi otevřelo dál? Aha, nic. Hele, tady je window dokonce. Přímo se dá udělat.
Jo, to je super. Jaj. A ne, to by mě zajímalo, jestli to, a ještě můžu stone dveře. Tak já je udělám. Jestli se mi neotevře ještě něco jiného, ale asi ne. Ne, to se neotevřelo, tak nic. Tak to ty nepotřebuješ vyrábět teda v tom případě. Já se podívám na ten chodníček tady. Jak vypadá? Jo, tadyhle mám stone dveře, já jsem je neviděl. Tak je Hej. jednička. Ach, ježiš, ten nádhera. Krása. I když možná ten kamen by mohl být jakoby ohraničený líp graficky, no. No jasně no, a tak to třeba dodělej. Tak, stone čestka. Jo, ono má jedno patro navíc. Což znamená, 4 itemy další snad vyjdou. A vypadá fakt pěkně. Jo? Tak počkej, já se hned podívám. A zámeček. Ježíš, ty dveře vypadá jak do vězení. To nevadí. To je... Ještě, že na to nepotřebuješ redstone na ty železní dveře, To jo, no. To by byla veď. dobrá pakárna. Vypadá hezky, čověče, s takovým zamečkem. Jo, víc se tam toho vejde. Tak fajn. Tak, já si udělám teda ještě nějaký tyhle sto vůdrody. Teď máme na ty, na tu postel. Jestli to půjde teda. Co tam je potřeba? A tady vysázím nějakou trávu, ať je to Rovnou hezký všechno. tady v okolí. Protože tady nejsou nějaký kytičky, ty, mi tady strašně chybí kytičky nějaký. Kytičky. Ale tak je to ve vývoji, no, tak uvidíme. To úplně vyvinutý. To je tak jednoduchý tady s tou trávou, prostě položíš ty bloky tady, ty jo. To je ono. Kdyby za mnou plot určitě taky jde udělat, že jo? Plo D, no, wood fence. Tak dělám postel. Collect. Nic to neotevřelo. Aha. Furniture se ne to. Ale každopádně my si nebudeme potřebovat postele dvě, že jo? Asi. Na jednu se asi nevlezem. Jenom. Oh, ta je ale sexy. No, jak se používá, to by mě zajímalo. To podle mě je jenom doplněk, jako. A nebo se dá použít jenom v noci. Asi jo, no. To je taky Klikáš na doplněk. ní, jo? Klikám na ní a vůbec mi fé je. Ještě nějaký woodrody bych potřeboval. Došly mi. Teda, stone rody. Já dneska nějak mlčím, ty. Já jsem dneska nějaká to. Jsi úplně vymlčená. No, to je ono. Já se tady soustředím na ten design, už si představuju, jak to bude vypadat, víš? Jo, takhle, aha, no tak dobrý, tak já budu povídat, Já odpovím. tady designuju venku tu zahrádečku, no. Takže nám dneska vypraví. Zase taková radostná hudba. Jo, jasně. Jede. Vůbec nevím, co mám říkat teda, ale... Salt rock. To bysme... No tak já tady dodělám toto. A potom se vrhnu něco jiného. Já bych zase šla možná objevovat někam dál. Objevovat? Nové? Objevovat, no. Co se to úplně objevím asi. Collect. A stoleček taky nic nepřidal. Ježíš, to vypadá blbě. No, hrozně vysoký. Tále dabelní. Tále dabelní. Už to začíná vypadat hezky. Normálně zkusím dát truhlu na stoleček, jestli to půjde. Je, no tak to Oh! je mazec. To vypadá hezky. A ten stoleček by potřeboval být nižší, no. Ale Jo. to asi nepůjde, nepůjde. Tak, teď co se dá ještě vyrobit navíc, aby se dalo... Je, židlička! A stolek kamenej! Jo? Aha. Potřebuju lano, potřebuju. Já jdu vyrobit ty Lano. ploty, aby jsme tady nepadali teda, jo? Jo. Co je wood stůl? To je nízký stolek. Ale kde jsou ty lana? Mám je u Ty máš sebe. všechny u sebe, viď? Já to Dej mám jim všechno u mi je, sebe, prosím tě, no. na. Počkej, já to dám do tadyhle, do té levý. Lano. Aha, do té ne, tam je plná. Do kamený to budeme dávat To je asi. taková hudba tady. Proč se nedá dát? Počkej, zkusím s shiftem, ne.
Co to bylo? Ne, dobrý, tak nic. Jo, super. Sakra, ale štve mě, to musí nějak jít jako po jednom, nějaká zkratka. Těžko říct, no. Tak, vyrobil jsem malej stolek, tak by mě zajímalo, jak bude vypadat malej stolek. Ne. Draft. Ten je hodně malej. Nemáš ale ještě... Kaš? Ježiš. Počkej, dá se na to dát. Takový ten konferenční, ne? No. Ale úplně napad. Televizi. Tak nic tak. Nepovedený výrobky dáme tady do televize. Tak, dobře. Je tam. Ještě prosím tě, nemáš nějaký ty slaby? Nebo někde to? Nemáš, viď? Tyjo, wood bookshelf můžem udělat. Co je tohle jako? Wood? No hele, vycraftit to, protože já mám u sebe nějaký ty knížky. Hele, ale mě se to otvírá asi jako tobě, nebo ne? Ne. Právě, že já jsem ještě pozadu právě, víš. Jo. Počkej, tak já udělám židličku, jo. Mhm. Máš tady tu fence? Chceš si ji vzít, nebo ji mám vzít? Jo, hned si ji vemu. Já jsem jenom potřebovala... Kde to mám? Oh. Ježíš, já jsem si vzala i tu židličku, víš. Ona já ti to dám tady sem. Kde to mám? Má plný inventář, že si to s tím musím vyndat, víš? Do toho, no. Tam, dobrý. Tak. Mám. Tak počkej. Ten dám toto. Kam já to dám? Wood. OK. Co jsem to chtěla? Ten plot, že jo? Plot, ne práce. No, vypadá zvláštně. Ježíš, podívej se, to jde jenom z jedné strany. To je dementní. Ale ono se to nespojuje. Ne? Ne. Tak to mají teda ještě co dohánět, jako. No tak to je hnus. Velebností. Vidíš, jak se to nespojuje? Nevidím, ale je mi to úplně jasný. Hele, stone chair. Ježíš, to vypadá taky pěkně. Nábytku, dobytku a zbytku je tady bude asi dost. Vypadá to fakt strašně, teda. Bych potřeboval udělat ty window. Skleněný. Jestli toto, no window, jaký window asi by byl, že jo? Neskleněný. Samozřejmě, že jo. Ale... Budu potřebovat toto. A ještě tam potřebujeme co? Jo, wood rod a stone rod. Mhm. Tak víš co, já to použiju takhle na design. Na mou domu. Ježíš, jak se ruší? Aha, to nejde zrušit, když už vyrábíš. Mhm, to ale. Právě že nejde, no. To je ale zvláštní. Blbost. Hm? Tak asi ještě něco vyrobím teda, pokud budu moct. Ještě si něco podrob. Woodgate? Mhm. Ty tu? Jo, ty tady vyrábíš. Branku? Ale tak si nech ten pravej, já si vám ten levej. Taket stone wall, to je člověče, nemá ani kolbu tady to. Stone wall. Hele, mám 4 okna, jo? Tak jdem to testnout. Stone block wall, adobe wall, ty okna vypadají divně, obsidian brick wall, na tom dřevě. Ale není přes to vůbec vidět, takže... Skoro ne, no. Takže nic. Nechala bych tady to sklo, protože přes to je krásně vidět, kdyby jako. Kdyby se spojovali, jo, tak by to bylo dobrý, no, ale bohužel to connection prostě textures ještě moc, jako no. Není, no. To chceš moc ještě, no. Prosím tě, tak teďkon bychom asi měli udělat střechu, že jo? Ještě. Asi jo. Tady je! Střecha! Craft, tady ta... Touchet roof. Já potřebuju balíky slámy. Jak se dělají balíky slámy, prosím tě? Jo, touchet roof. Hmm? Balíky slámy, ty se dělají z balíku slámy. Threaded leaves. Ty na to potřebuješ hlavně medík. No, já ho mám. Máš, jo. Mhm. Chceš to? Chceš balíky slámy? Mhm. Ty si dělají z listí, prosím tě, jo. Já tě nahodím tadyhle do té levý.
A jak se dělají? Kde se dělají? V tom procesingu Zjistí nebo tak? v tom procesoru, no. Aha, jasně. Kde mi je nahodíš? Tam jsou vlevý jsou. U všeho možného. Jo? Počkej. Tak a já jdu zkusit teda vyrobit ještě, co já to nikde chtěl. Nevidím a jsem úplně slepá, ne? Malinko asi, no. Ale fakt to tam není, běž se tam podívat. Je to nahoře třetí od zhora zleva. Od zhora zleva? Tam ne. To máš ale u sebe v inventu, jako ale. Počkej, já ti to dám do tý kamení teda. Když jinak nedáš. Jo, už. Já jsem to dával tady do tý levý, víš? Ne pravý, jako. Levý. Víš? Levý. Ale teď jsem to tam neviděl. To tam fakt nebylo. Božínku. Za co mě trestáš? Tak. Ale potřebovat asi hodně, no. Jo, ty vlastně to je tvůj krafťák, že? To asi jo, no. Tak a udělám plno. A je to... Dej plnou, dej mi plnou. Tak, máme. Začet dvou. Máme tady stolek s židličkou. Pak nějaký red carpet, ale koberec. Normálně. Fakt? Jsi otevřel, a jo? Potřebujeme red pigment a ten se dělá z té rostliny, že jo? Červený. Asi jo. Jo, tu mám. No jo, yellow carpet. Aha, ty to mám taky otevřený. To je věciček najednou. To je věciček. Wood planter. To je blbůstek, co? No, blbůstek úplnej. Počkej, já potřebuji teda dřevo. Jo, dobrý. Dřevo. Mám co? Celý stack tady toho, takže v pohodě. Tak co, už je to? Tak, ježiš, dřevo. To trvá 8-7. Ještě potřebuji, co jsem to potřeboval? Nevíš? Nevíš, vy? No hlavně jak dlouho natáčíme taky zase, že jo? No, tak jako nějakou dobu už to bude. aby jsme se tady nezapomněli nahoru. To myslím, že už je pozdě. Prostě nemůžem, prostě nejde teďko skončit. Počkej, tak já ještě udělám wood planter. Nevím, na co to je. Wood wall, tyjo, to jsou krásný ty bloky. Hala, co to je? Tyjo. Čemu to je? Blue carpet, jo, ten se dělá z... Jak se dělá do... Ježišmarja, to Blue jsou květináče! Oh my god! Ukáž, kde? Tadyhle dám před dveře. To je hustý! A co v nich poroste jako? Pff, to fakt netuším. Ale hezký to je, ne? Ten chodníček, který ten plot u toho... Paráda, paráda. Jak bych mohl říct, že to je hnusný? Ta řidička, ty stoleč, ten stoleček, tyjo. Debilní krab, ty vole. Ne, on sem leze! A, počkej, idiot, idiot. Jestli sem proleze. Jak to, že může tím jedním blokem jako... Zabij ho! Bacha. Jestli to zničí? Ne, dobrý. Kuk. Ještě ten je tak hnusnej. Je neuvěřitelný. No, nemá šanci. Ne, no. Tak, počkej, co jsem to chtěla, nevím, ten co se do toho zasazuje. Saplingy? Počkej. Craft. 8 red carpetů, collects. Až, no a já už mám plný inventář, no, takže... Až tak, jo. Okej. Rich. Co by se do toho mohlo zasadit? No, asi sapling jenom. To vypadá. Zkus to. Počkej, jednička. Ne, jednička chci. No tak nic. Tak. Ne, tak ten tam nejde. Tak to jsou nějaký kytky někde? Nevím. Takže by tam šli... Blue flower a takový? Ne, to nejde. To jsem žádal do inventáře. Jej. Tak, jak se tam zase dostali na tu střechu? No, pěkně se to seká. Krásně. Tyjo, teď se mi to nějak pěkně... Ježíš. Co se stalo? Mě to nějak laguje šíleně. Nevadí. Tyjo, co to je?
Bude muset jít těžit ten obsidian asi. No nic, tak jo, tak to asi ukončíme. Tak, no, protože mi to začalo lagovat, asi mám plný disk. Jo, ona knihovna je na ty, taky jako na úložiště. A jo, to je super, hele, já to budu muset ukončit, protože mi to šíleně laguje, takže se už rozloučíme. Jo, dobrý, tak jo, tak díky za shrnutí, za ty komentáře lidi, uvidíme se v dalšího dílu. Verča je nezmar. Tak jo, tak zatím čau, ahoj. Čau, čau.